Chci pozdravit všechny diváky televize Noé, televize Dobrých zpráv, tady přímo z Říma, kousíček pár metrů od Nepomucena. A musím říct, že jsme tady ve výjimečné situaci. Jsme tady spolu s panem premiérem Petrem Fialou. Byli jsme dnes dopoledne na návštěvě u svatého otce a musím říct, že ta návštěva vlastně byla výjimečná v mnoha ohledech. Jednak musím říct, že jsem vnímal, že ten čas, který nám byl původně vymezen, byl delší, než se plánovalo. To setkání bylo velmi srdečné. Pan premiér vlastně měl možnost hovořit s svatým otcem o aktuální situaci na Ukrajině, o pomoci České republice, Ukrajině, lidem přicházejícím z Ukrajiny, i o tom, že to je pro nás důležité téma v rámci předsednictví Evropské unii, ale také třeba mluvili o tom, jakým způsobem vlastně fungovala podzemní církev v době komunistické totality, o tom, jaká je situace u nás v České republice, pokud jde o víru, o fungování, o to, jaký je vztah obecně české společnosti k víře. Takže i tato témata, kromě té běžné, řekněme, diplomaticko-politické aktuální agendy, byla předmětem toho setkání. Takže musím říct, že to bylo opravdu něco výjimečného a myslím si, že důležité, že i z České republiky tady zní hlas, který říká, že Česká republika je dneska zemí, která je velmi solidární, pomáhá, bere na sebe zodpovědnost i v rámci předsednictví Evropské unii a chce pomáhat stavět mosty, chceme pomáhat podporovat lidi, kteří dneska trpí, kteří jsou ve složitých situacích. Takže já jsem velmi rád, že se tato cesta podařila uskutečnit v tak krátkém čase od nástupu nové vlády.